Boom. Take one. Jedna, 1, 2. Voice is good. Okay, well, thank you very much for inviting us here. My name is Nathan Allonby, and this is Brian Gerrish. Jsem velmi rád, že jsem byl pozván a moje jméno je Nathan a Brian Gerrish. And Brian is the founding editor of this newspaper, the UK column. Brian je zakladatel a vydavatel těchto novin. Which is a voluntary organisation. Což je dobrovolná organizace. Yeah. Well, I am very much the warm-up act, and Brian is the main course. Tedy Neil je ten, který tomu dává asi tu energii, který to zahřívá, a Brian je hlava, the head. Okay, and I would like to just start by making some introductory remarks about. Začnu tím, že uvedu nějaké úvodní poznámky. And what I would like to talk about is about the need to reach out to other people in other countries and work together. Především jde o to, že bychom chtěli kontaktovat lidi v ostatních zemích a abychom se nějak spojili. In researching the problems that we face in terms of state power and the challenge to democracy. A téma toho našeho zájmu je výzkum toho, jak čelíme nadvládě státu. In researching state surveillance and new surveillance technology. Zajímáme se o to, jak stát sleduje lidi a jaké jsou technologie na sledování lidí. These problems are not the problems of one country or one government. To jsou problémy, které se netýkají jenom jedné země nebo jenom jedné vlády. These are international problems. Jsou to problémy mezinárodní. In the late 1990s, we found that there was an international coalition of resistance. Zjistili jsme, že v 90. letech existovala nějaká koalice odporu. So something like 30 major privacy organizations. Bylo to kolem 30 mocných soukromých organizací. Worked together to oppose the ICAO passports and ID cards. A tyto organizace bojovaly proti chip cards, proti těm čipovým kartám, které měly být v pasech a podobně. So these were the new international smart ID cards. Ano, a to byly ty nové mezinárodní, jak se říká, smart, takové ty příjemné třeba uživatelské karty. So in 1997 there was an international coalition. A tak v roce 1997 vznikla taková mezinárodní koalice. But by 2005 it was forgotten. Ale do roku 2005 to všechno bylo zapomenuto. So this is a very good example of how there needs to be sustained effort
A to je příklad toho, že je potřeba, aby to úsilí bylo vytrvalé. The problem had not gone away, Ten problém totiž nezmizel, but it just wasn't possible to sustain the effort over the required length of time. a jenom nebylo možno vydržet v tom úsilí po poměrně dlouhou a potřebnou dobu. And by 2005, most people did not believe that there was an international plan to introduce a common system of ID cards. A tedy v tom roce 2005 už lidé ani nevěřili, že snad existoval nějaký plán před tím, jak prosadit všechny tyhle ty karty v celém světě. As I researched the ID cards themselves, Když já jsem zkoumal tedy ty karty, ty průkazy osobní nebo pasové, it also turned into a survey of opposition. So I was finding out also about all of the opposition groups in every country around the world. a v průběhu toho výzkumu jsem zjistil, že i v jiných zemích jsou podobné opoziční skupiny proti těmto kartám. And this is like a survey of political attitudes in different countries. A to je stejné, jako je sledování politických postojů v různých zemích. And in many countries there was no resistance at all. A v mnoha zemích tam nebyl vůbec žádný odpor proti tomuhle. In other countries, maybe one or two journalists wrote an article in a newspaper. Například v některých zemích jeden nebo dva novináři napsali nějaký článek v novinách a to bylo všechno. It's very rare to find any sort of national opposition. Je velmi vzácné najít nějaký druh takové celonárodní opozice. Now, projects like this are organized internationally at a very high level. Projekty na této úrovni jsou organizovány mezinárodně a na vysoké úrovni. And if opposition is going to work, it has to be organized internationally also. A pokud by měla fungovat nějaká opozice proti těmto projektům, tak zase musí fungovat mezinárodně. So, here today we are opening a door. Tak dnes my otvíráme dveře. This is the beginning of a process where we will get to know each other and we will hopefully work together over many years. Takže dneska otvíráme ten proces a doufáme, že v něm budeme všichni společně spolupracovat. This is not a matter of having formal organizations. Není to záležitost nějaké formální organizace. This is a matter of people getting to know that there are other people and they want to hear from you. Spíš jde o to, aby lidi věděli o druhých lidech a že vlastně mají stejný zájem. And we do want to hear from you. A my chceme zase slyšet něco od vás. We don't hear nearly enough about what is happening in the Czech Republic and in Eastern Europe in general. My téměř nic nevíme o tom, co se děje ve střední a ve východní Evropě. From what we hear, there are real problems in your country, a very painful transition. Co my víme, tak tady jsou teda závažné problémy a že dochází k nějakým změnám. But the things that affect you affect us also. Ale to, co má vliv na vás, to dopadá i na nás. This is international. A je to věc mezinárodní. So together we all have different pieces of a jigsaw puzzle. Takže my máme, nebo každý z nás má jiný dílek z té skládanky puzzle. Putting them together we can see the whole picture. A pokud je dáme dohromady, vidíme celý obrázek. So we're very interested to learn from you and to hear about what you've seen.
tak velmi rádi bychom se od vás dozvěděli to, co teda víte, co vidíte. So, in our own country, there are many political issues, such as new laws. V naší zemi je mnoho politických témat, například nové zákony. And these new laws are presented as a national decision. A ty nové zákony jsou předestírány tak, jakože to je státní rozhodnutí. So it is presented that our parliament is discussing an issue and they are going to vote on it and make a decision. Dělá to dojem, jako kdyby parlament o tom diskutoval, hlasoval a pak dospěl k závěru. But if you research the issue, you know that the decision has been made globally, maybe 10 or 15 years before. Ale když se tím člověk zabývá do detailu, tak zjistí, že to rozhodnutí bylo vlastně uděláno globálně a že jeho začátky jsou 10 nebo 15 let zpět. So the national process in the national parliament is theatre. A tak náš parlament je vlastně jenom takovým divadlem. I could give you many examples of this. Mohl bych vám dát mnoho příkladů toho. One example, perhaps you know this as well, was the introduction of student fees and student loans at universities. Jeden z těch příkladů jsou studentské půjčky na univerzitách. And this was very unpopular in Britain. Teda šlo o půjčky a placení na univerzitách a bylo to velmi nepopulární. And it was presented as being a decision that was agreed by our parliament. A bylo to na veřejnost prezentováno tak, že je to výsledek rozhodnutí parlamentu. So this was in 2010. To bylo v roce 2010. But actually, this had been agreed by the European Union in 1998-99. Ale ve skutečnosti tohle už bylo odhlasováno Evropským parlamentem v letech 1998-99. This was something called the Bologna process. A to bylo v rámci takzvaného boloňského procesu. And the agreement had been signed in Bologna in 1998 and then the details worked out in 1999. A bylo podepsáno, to bylo v roce 1998 v Boloni a v roce 1999 k tomu byly ještě doplňky. So, what on earth was our parliament doing? You know, there was no decision for them to take. Tak co vlastně náš parlament dělal? Oni žádné rozhodnutí vlastně nepřijímali. And in general principles, the education reform process A ve skutečnosti ten vzdělávací proces, ta jeho reforma, had been agreed with the World Trade Organization. takže byla vlastně dohodnuta se Světovou odborovou organizací. Obchodní. Pardon, ano. In 1994. V roce 1994. There are many other examples, but this is just an outstanding one. Takže tohle je jeden z mnoha příkladů, je jich i mnoho dalších a tahle je jedna z takových těch výrazných. So we could talk about other things like health reform or now they are selling not just universities but schools. Můžeme hovořit o dalších věcech, třeba zdravotní reforma nebo prodávání škol. But the whole political debate is false. Ale veškerá jako politická debata je falešná. And it is very important to share these insights so that people are not distracted. It is important that we share the knowledge.
A je důležité, abychom tuto informaci spolu sdíleli. Many people get very emotional about the parliamentary debate. Někteří lidé berou velmi emocionálně to téma parlamentních debat. But they would feel differently if they knew the truth. Ale asi by uvažovali jinak, kdyby znali tu pravdu. So we have to ask if decisions are not made by the parliament, do we live in a democracy? Tak se musíme ptát, pokud rozhodnutí nepřijímá parlament, žijeme opravdu v demokracii. Well, what is a democracy? A co je demokracie? And there is a good example of how holding elections does not make a democracy. To je dobrý příklad toho, jak pořádání voleb vlastně neznamená demokracii. North Korea has 3 political parties and regular elections. Například Severní Korea má 3 politické strany a normální volby. It's not a democracy. Ale není to demokracie. So we are in a very dangerous situation. A jsme ve velmi nebezpečné situaci. The relationship of power between citizen and state Je to vztah mezi občanem a státem. is changing very fast. A ten vztah mocenský se velmi rychle mění. The state is taking a lot of power. A state získává stále větší moc. And the main thing they are taking is our privacy. A hlavní věc, kterou nám bere, je soukromí. There can be no freedom without privacy. A nemůže být svoboda bez soukromí. But at present, government doesn't want to allow us any privacy at all. Ale v současnosti vláda nám nechce povolit žádné soukromí. The current ideology Tak současná ideologie is that anyone who wants privacy is suspicious. Ta ideologie je tak, že každý, kdo chce soukromí, tak je podezřelý. Where there is privacy, there could be crime. Kde je soukromí, tam může dojít i k zločinu. So, if they eliminate all freedom, there can be no crime. A pokud oni teda odstraní veškerou svobodu, takže pak nebude žádný zločin. Of course, many people who lived under communism Mnoho lidí, kteří žili za komunismu, will know that you can have no freedom and also have lots of crime. vědí, že nemusí být žádná svoboda a přesto může být velká zločinnost. It's much easier to kill freedom than to kill crime. Je mnohem jednodušší zabít svobodu, než zničit zločin. So, we live in a very dangerous situation. A proto žijeme v velmi nebezpečné situaci. I would like to read something written by the justice ministers of 8 European countries. Rád bych přečetl něco, co napsalo 8 ministrů spravedlnosti z 8 zemí evropských. This is called the European Future Group. Nazývají se Skupina evropské budoucnosti. And they wrote a paper in 2007. A napsali teda ten text v roce 2007. It's called Public Security, Privacy and Technology in Europe. Yes. Jmenuje se to technologie v Evropě, veřejná bezpečnost a soukromí a technologie v Evropě. This paper says every object the individual uses
jedinec užívá, every transaction they make, každá transakce, kterou jedinec dělá, and almost everywhere they go, a téměř všude, kam ten jedinec jde, will create a detailed digital record. o tom všem se udělá detailní digitální záznam. This will generate A to vytvoří bohatství, a wealth of information to povede k vytvoření velkého bohatství informací for public security organizations. pro organizace jako bezpečnostní organizace. Routine data monitoring and analysis Rutinní sledování dat a analýza will increasingly be handled by machines. bude stále více ovládáno nebo zpracováváno stroji. The system will then flag up unusual behavior and anomalies. Flag. Yes. Systém will show Yes. Unusual behavior. neobvyklé chování těch jednotlivců a anomálie For human investigation. a anomálie pro zkoumání lidí. So they do not have to have enough people to watch us all. Computers will do it for them. Pokud nebudou mít na sledování dost lidí, udělají to za ně stroje. This same paper also says that the computers can now watch cameras. A v tom samém textu se uvádí, že machines, cameras can survey people. Yes. Že kamery mohou sledovat lidi. Yes, so intelligent CCTV can now follow you and watch where you go and make a record of what you do. Takže takové inteligentní přístroje můžou sledovat kamkoliv člověk jde, co dělá. The European Union has been developing programs that can watch people, know who they are, and even the expression on their face. Takže v Evropské unii se vyvíjí přístroje, které budou sledovat lidi a dokonce sledovat výrazy jejich obličejů, sledovat kam chodí. This is their plan for the future. A to je teda jakoby plán pro budoucnost. Machines will know everything we do everywhere we go. A stroje budou vědět všechno, co děláme a kam všude chodíme. So, can we trust the state with this power? Můžeme věřit státu, pokud má takovouhle moc? Absolutely not. Absolutně nemůžeme. Already, the power they have now is already being abused. Už tu moc, kterou teď mají, tak ta už je zneužívaná. In Britain, they are using state information against environmental activists. Například v Británii užívají tyto informace proti environmentálním aktivistům. So people who have done nothing wrong and committed no crime I ti lidé nespáchali žádný trestný čin, nedělali nic špatného. they have invented a special legal process to persecute them. Přesto byl vynalezen zvláštní právní způsob, jak je pronásledovat. They take not a criminal, but a civil court order. Oni neřeší to s nimi jako v trestním řízení, ale v civilním řízení. Like an injunction. No? Jako přestupek. And it makes it a crime to do something that would otherwise be legal. So if the court orders, you shall not do this, then it becomes a crime to break the court order. These are legal matters. So Yes. I don't understand this. Jsou nařízení něco a pokud je to porušeno, tak to potom platí jako trestný čin. Aha, jasně. Jako, ano. Jako takový nějaký příkaz, jak se musí ten člověk chovat aha, jasně. Aha, dobře. Ale to už u nás taky začíná. Okay, so
the British police devised this system. Aha, takže ten způsob britská policie teda zavedla. And through public-private partnership, Je to skrze nějaké partnerství veřejnosti, Ne, soukromých a státních organizací. Jo, aha. they help private companies to take out court injunctions against political activists. Aha, takže policie využívá soukromé firmy, aby tuhle metodu používala proti aktivistům politickým. The police see the people at a demonstration, they identify them, and they give a list of names to the company with all their personal information. Aha, takže policie při demonstracích sleduje lidi, identifikuje a potom těm soukromým firmám podnikatelským předá informace prostě s obrovským množstvím informací o těch jednotlivých lidech. All of this information is from official sources. From official. Yes. Ale ty informace jsou ze zdrojů oficiálních. And this is legal. A je to tedy jako v pořádku, je to zákonné. Now what is interesting is how this process happens. A je zajímavé to, jak vlastně ten proces probíhá. Because many of the activists that have been attacked in this way Protože mnoho těch aktivistů tímto způsobem bylo vlastně napadeno. were targeted through European systems. Vlastně bylo to na ně zaměřeno skrze evropský systém, European system. Yes. So the Europol, Aha, Europol. Critical Infrastructure Threats Information System. Takže to je systém Europolu o hrozbách pro infrastrukturu. It's difficult to translate. And there is also a strategic framework for policing in Europe. A existuje i takový nějaký rámec pro prostě realizování nějaké jakoby sledování občanů v rámci Evropy. But it would be a mistake to think this is just about Europe. Ale nesmí si myslet, že je to jenom, že se to týká jenom Evropy. Because actually such policies are also coordinated at a global level. Ale tyto strategie jsou koordinovány na celosvětové úrovni. So for example, there is a body called the United Nations Inter-Regional Crime and Justice Research Institute. Aha, tak existuje nějaký institut, který vlastně má sledovat zločinnost, zabývá se spravedlností a je pod hlavičkou Spojených národů. And this has a center on public-private security policies, which is based in Lisbon. A má sídlo v Lisabonu. Public-private security policies. Je to nějaká organizace, která se týká veřejnosti a no, to bezpečnosti. Jsou soukromé a státní zase. Nejste vy ten překladatel? Jsem, no. Jo, že já tyhle termíny, jak nechcete pokračovat? Switch. Okay. No. Change It is very confusing, these names, which I haven't come across. So, Yeah, it was a very good. It was No, very good. I'm a teacher of English, so I'm not translator. So, and this body, the A tento orgán Spojených národů, zmíněný, has pro soukromou a veřejnou bezpečnostní politiku, has been working to develop the International Public-Private Partnerships Coalition. pracoval na tom vytvořit koalici pro soukromé a veřejné bezpečnostní partnerství. There is an idea behind all of this. Zatím je samozřejmě konkrétní plán.
it is that private companies operate in the national interest. A to je ten, že by soukromé firmy operovaly v státním zájmu. Corporations operate for the public good. Takže korporace, které by pracovaly pro veřejné blaho. And they have to be defended with public resources. A toto bude obhajováno samozřejmě veřejnými zdroji. The other thing that happens is, of course, the favor goes the other way. Druhá věc, která se děje, že samozřejmě tato laskavost jde i opačným směrem. So, private companies give information about individuals. Že tedy soukromé firmy poskytují informace o jednotlivcích. They give this information to public organizations. A tyto dávají informace veřejným organizacím. Now, there was an article revealing a new public policy in Britain. Byl zveřejněn článek, který odhaloval tuto veřejnou politiku ve Velké Británii. Supermarkets were going to give customers purchasing information to the government. Že supermarkety poskytovaly informace o zvicích svých klientů vládě. So, if somebody was eating unhealthy food regularly, že když například někdo jedl nezdravé jídlo pravidelně, then the government was going to contact them and tell them to change their eating habits. Se stalo, že by je vláda kontaktovala, ty dotyčné, s tím, že by měli změnit svůj jídelníček. Now, this might sound mad, but it's under a program called Nudge. Je to celkem zvláštně to vyznívá, ale ten program se jmenuje Nudge, což je jako šťouch. Yeah. But it has other names, such as the Behavioral Change Agenda. Ale má to i jiné jméno, jako například Agenda pro změnu chování. Or Behavioral Insight and Modification. A nebo tedy vhled do chování a modifikace. And this type of approach is actually advocated by the OECD. Tento způsob, tedy nový, je dokonce i podporován OECD, organizací pro spolupráci a rozvoj. It's part of something called the Consumer Policy Toolkit. Tomu se říká toolkit jako nářadí pro politiku konzumentů. And it's also part of a European Union program called the European Consumer Agenda. A na úrovni Evropské unie se to jmenuje Agenda pro European Union Consumer Agenda. So, Agenda pro konzumenty na Evropské unii. So what at first sounds like a mad suggestion turns out to be actually a long-planned policy. Tak co na první pohled vypadá jako šílený nápad, tak se prokazuje, že je politika dlouhého pohledu. Now, this isn't just about food and getting people to change their eating habits. To samozřejmě není jen o jídle a o tom, že by lidé měli změnit své návyky stravovací. It's also about getting them to change their behavior with regard to health, resources, carbon. Týká se to také jejich zvyků ohledně zdraví, zdrojů a uhlí. Uhlíků. What's the carbon dioxide? Yeah, and energy. Energie a toho produkci oxidu uhličitého. Yes. So there are lots of areas of behavior they want to change. Takže chtějí změnit mnoho tedy aspektů chování.
But what it's really about is, and there is a bigger thing, is changing people's attitudes. A o čem to skutečně je, a to je mnohem samozřejmě má větší dopad, to je změna lidských zvyků, návyků. So at a United Nations level, there is something called the happiness agenda. Na úrovni Spojených národů se to jmenuje agenda pro štěstí. Soudružství. And governments want to be able to influence the happiness of the public, the subjective happiness. Kde by vlády chtěly být schopny měnit percepci individuální štěstí těch jednotlivých lidí. So they want to make people feel happier without changing their objective circumstances. Takže aby se cítili lidé mnohem šťastnější bez toho, aby se změnily jejich objektivní okolnosti životní. So what they are going to do is they are going to focus certain actions on people's feelings. Že co chtějí dělat, je zaměřit určité akce na lidské pocity. And they're going to do this by detailed research on people's behavior and how they act. A to chtějí udělat přes detailní výzkum lidského chování. So this is profoundly anti-democratic. Což je tedy hluboce antidemokratické. Something democratic would be to research what people want and then give it to them. Demokratické by to bylo tehdy, pokud by se zkoumalo, co lidé chtějí, a to by jim bylo dáno. But what they want to do is they want to make people happy and accept a decision that was made long ago. Ale co chtějí oni, je, aby lidé byli šťastní a akceptovali to, co mají teď. A to je rozhodnutí, které bylo učiněno již dávno. And this is where we started, because governments do not have any power. The decisions are made for them long ago. Tam s tím se dostáváme tam, kde jsme začali, že vlády nemají žádnou moc, ale že jenom naplní rozhodnutí, která byla učiněna již dávno. The job of governments is to make people accept it. Práce nebo úkol vlády je zajistit, aby to lidé přijali. Now, this is just one aspect of something much larger. A to je jenom jeden aspekt něčeho mnohem většího. But in general, I'm not going to explore this, but in general, you can see that this is a very dangerous situation. Já to nechci rozvádět, ale jak vidíte, tak je to velice nebezpečná situace. We cannot trust governments with more power. A nemůžeme svěřit vládě větší ještě moc. Already they have no intention of respecting us. Již nyní nemají vůbec záměr nás respektovat. So the challenge for us is what we can do to resist this. Takže výzvou pro nás je otázka, co můžeme dělat, abychom tomuto čelili. And I would try to make you understand there is a lot we can do. A já bych tady se pokusil vám zprostředkovat, že můžeme toho dělat celkem mnoho. Nearly all of these policies actually require our cooperation. Protože skoro všechny tyto politické strategie vyžadují naši spolupráci. They use information about us that we provide to them. Oni používají informace o nás, které my jim dodáváme. We could make much more effort to hide this information. Takže bychom se mohli mnohem lépe pokusit tyto informace skrývat. But most people aren't aware or don't care. Ale většina lidí si to neuvědomuje a nebo je to nezajímá.
And there are many ways in which we can do things which make it much harder for the government to control us. Přitom existuje mnoho způsobů, jak to vládám stížit, aby nás mohli kontrolovat. One of the most important things we can do, and I always say this, is to tell other people what's happening. Že jedna z těch věcí, a to je ta, kterou já se snažím tady dělat, je říct ostatním lidem, co se vlastně děje. It doesn't sound like much, but it makes a big difference. Nezní to jako mnoho, ale dělá to velký rozdíl. People need to know that other people feel that way. Lidé by měli vědět o tom, že někteří jiní lidé tady mají tyto názory. And as you start to share with other people, you'll find you're not alone. A když se tyto názory začnete sdílet s ostatními, tak přijdete na to, že tady nejste sami. What is happening at present is a fundamental change in the nature of government. Co se děje momentálně, je fundamentální změna právě na úrovni těch vlád. Much of the problem actually comes from privatization. Hodně těchto problémů pochází z privatizace. The government is nakedly working for private interests. Protože vláda nepokrytě pracuje pro soukromé zájmy. And as public services are offered out to tender, A nabízí své služby subdodavatelům soukromým. large corporations are effectively bidding for us at an auction. A velké korporace se o tyto služby uchází, aby je mohly poskytovat dále. They are trading for rights over us. A snaží se získat nad námi práva. And when they buy the right to give us services, they buy our information too. A když koupí ta práva poskytovat nám služby, tak zároveň kupují a získají informace o nás. The European Union has created a series of electronic systems so that these, say with the health service, that patient information can be transferred between different clinics and hospitals and doctors. Okay, thank you. I'd like to say, first of all, thank you very much for inviting us and for inviting me. Předem bych tedy rád poděkoval, že jste nás pozvali a že jste pozvali mě. For you to understand why I've come, Abyste pochopili, proč jsem přijel, you need to understand about me. tak musíte pochopit, kdo jsem. I served in the British Navy from 1972 to 1993. Od roku 1972 až 1993 jsem sloužil v britském námořnictvu. And because of the work that I did and the material I handled, I was never allowed to come into Eastern Europe. A díky té práci, kterou jsem odváděl a materiálům, k kterým jsem měl přístup, mi nebylo dovoleno navštívit východní Evropu. Part of my job was to understand what was happening in Eastern Europe and of course with the Soviet and the Warsaw Pact forces. Část té práce právě obnášelo snahu pochopit, co se odehrávalo ve východní Evropě a mezi silami Varšavské smlouvy. I was very interested when the BBC said to me that the Berlin Wall had fallen. Jo, zaujalo mě, když jsem se dozvěděl na BBC, že padla berlínská zeď. And therefore communism had disappeared. A díky tomu zmizel komunismus. Because in the military we handled the same material before the wall came down
as we did afterwards. Protože k nám do námořnictva chodil stejný materiál jako před pádem zdi, tak i po pádu té berlínské zdi. I asked myself some simple questions. Where have they all gone? Takže jsem se zeptal celkem jednoduchou otázku, kam se všichni poděli. But the BBC told me not to worry because it was all over and all of the communist regime had been dismantled or was being dismantled. Takže BBC mi řekla, abych si nedělal s tím žádné starosti, že tedy všechny ty komunistické režimy se rozpadly, anebo se zrovna byly v tom stádiu rozpadu. I didn't believe it then, and I certainly don't believe it now. No, tehdy jsem tomu nemohl uvěřit a určitě tomu nevěřím ani nyní. I also know that in talking about communism, we are not talking about nations. Také vím, že pokud se hovoří o komunismu, tak nehovoříme o národech. We are actually talking about people who do not believe in nations. Spíše hovoříme o lidech, kteří nevěří v národy. We are talking about people who want to destroy nations. Hovoříme o lidech, kteří chtějí zničit národy. So I am very pleased to be here in the Czech Republic. Jsem velmi potěšen, že mohu být zde v České republice. And in England I'm very pleased to now have friends who are Russian or Polish or many other nationalities. A v Británii mě těší, že vím, že přátelé, kteří jsou Rusové, Poláci nebo z jiných národů. When I left the Navy in 1993, I set up a small business with a friend. Když jsem tedy v 93. opustil námořnictvo, tak jsem zřídil malou firmu. And we made a little bit of money. We became comfortable. Jo, trochu jsme si něco vydělali, takže teď jsme jako zaopatření. I wanted to be involved in the city and the community. Chtěl jsem se angažovat ve městě, v té obci. And I became involved with the Chamber of Commerce. A angažoval jsem se v obchodní komoře. And this is in Plymouth in the southwest of England. To je v městě Plymouth na jihozápadě Británie. I also realized that there were many problems near the dockyard where many young people didn't have jobs, they didn't have skills. Povšiml jsem si, že samozřejmě v těch docích, kde se staví lodě, tam byly problémy sociální, zejména se týkaly mladých lidí, kteří neměli zaměstnání. So with another friend, another ex-Navy man, we tried to set up a project to help the unemployed young people. Takže s jedním kamarádem také z námořnictva jsme se rozhodli, že rozjedeme projekt na pomoc těm nezaměstnaným mladým lidem. Everything we wanted to do was positive. Všechno, co jsme tedy chtěli dělat, bylo pozitivní. Education, vzdělání, skills, training, trénink dovedností, work with your hands, ruční práce, pride for the young people in what they could do. Sebevědomí pro ty mladé lidi, aby věděli, co všechno mohou dělat. We got a small location. Získali jsme proto nějaký malý prostor. We set up a workshop. Tam jsme vytvořili dílnu. And we started to do the first part of the project, which was to build some very small wooden boats. A začali jsme s tou první fází projektu, která spočívala ve stavbě malých dřevěných člunů. And initially, all of the authorities in the city were very keen on what we were doing, very enthusiastic on what we were doing. Takže zpočátku byly všechny úřady ve městě nadšení z toho, co jsme zamýšleli učinit. One day, the authorities stopped talking to us. Ale jednoho dne ty úřady přestaly s námi mluvit. We thought this was strange.
and we didn't understand it. Jo, to se nám zdálo velmi divné a nechápali jsme to. But we decided to just push ahead with the project, to just go on. A rozhodli jsme se, že budeme s projektem pokračovat. From that time onward, my understanding of my country changed. Ale od toho momentu tedy se trošku mé chápání té mé vlasti změnilo. I was threatened. Bylo mi vyhrožováno. I received death threats. Obdržel jsem dokonce výhrušky smrti. Threats were made to my family. Také bylo vyhrožováno mé rodině. Threats were made to my friends. A mým přátelům. I had used hypodermic needles, drug needles, put near my house. Nacházel jsem tady jehly používané k aplikaci drog ve svém domě. And I suddenly realized that my city of Plymouth was very different from anything I could imagine. A uvědomil jsem si najednou, že to moje město Plymouth je úplně jiné, než jsem si to kdy mohl představit. Because I was with another ex-military man, protože jsem byl tedy s dalším bývalým členem ozbrojených sil, we began to research what was happening. Tak jsme začali zkoumat to, co se vlastně dělo. And we also decided to produce a small paper, a small newspaper. A rozhodli jsme si, že budeme vydávat nějaký malý takový oběžník. It was one sheet. Jo, na jednom listu. And when it was published, jakmile to bylo vydáno, and we talked about what we knew to do with money, a tam jsme hovořili o tom, co jsme věděli, jak lze zacházet s penězi. Fraud and corruption. Co se týče podvodu a korupce. And the threats. A o těch výhruškách. Suddenly people contacted us. Z ničeho nic nás lidé kontaktovali. And they told us the same stories. A vypovídali nám stejné zážitky. They told us of millions of pounds of money being stolen within the city. Jo, hovořili o milionech britských liber, které se v rámci tedy toho města ztratily. They told us of being threatened, including by the local authorities, the local government. A také hovořili o tom, jak jim bylo vyhrožováno, včetně, že jim bylo vyhrožováno přímo těmi lokálními úřady samosprávy. When we researched the information that people gave us, když jsme ověřovali informace, které jsme získali, we found it correct. It was true. Tak jsme zjistili, že to všechno bylo pravda. And then we began to ask what was happening. No, začali jsme si klást otázku, co se to teda skutečně děje. And many people thought that it was connected with Freemasons. A mnoho lidí si myslelo, že to má spojitost se svobodnými zednáři. But one day a man said to me that he believed it was connected with common purpose. Ale jednoho dne mi jeden pán říkal, že to bylo spojené s common purpose, is that such a name of an organization. Což je tedy jméno organizace. Yeah. I had never heard of the organization. Společný účel. Nikdy jsem o takové organizaci neslyšel. So I began to research the organization. Tak jsem se na to zaměřil a zkoumal jsem tuto organizaci. I discovered it is a charity. A přišel jsem na to, že se jedná o nějakou charitu. And to my astonishment, to my amazement, k mému velkému údivu, I discovered that many people I knew and had worked with in the city were involved. Tak jsem přišel na to, že mnoho lidí, které jsem znal a kteří pracovali pro město, tak byli součástí toho.
Common purpose was everywhere. Common purpose byla úplně všude. It was in the hospitals, V nemocnicích, the police, v policii, the fire service, u hasičů, the university, na univerzitách, the schools, ve školách, the local government, v lokální samosprávě and also amongst other charities. a i mezi tedy dalšími charitativními organizacemi. We also quickly realized Taky nám velmi rychle došlo, that some of the threats we had received že některé z těch výhrůžek, které jsme tedy dostali, had come from people involved with common purpose. právě přišlo od lidí, kteří byli do této common purpose nějak jsme zapojeni. We started to report information to other people and people contacted us. Takže jsme začali o těchto věcech vypovídat jiným lidem a lidé nás kontaktovali. A man contacted me from Sheffield, a big city in the middle of England. A jeden pán, který mě kontaktoval, byl z Sheffieldu, to je velké město uprostřed Anglie. And we quickly realized there was the same pattern. A přišli jsme na to, že se jednalo úplně stejný vzorec. Common purpose, fraud, corruption, threats. Common purpose, potom korupce, podvody a výhrušky. And we, working together, we began to see that common purpose was infiltrating the government structure of a city. A jak jsme spolupracovali na tom projektu, tak nám oběma docházelo, že common purpose infiltrovala tu strukturu toho města. We saw common purpose documents where they explained that if they could get a small number of key people, viděli jsme dokumenty té organizace Common Purpose, ve kterých stálo, že když získají malý počet lidí, they could control the whole city. Klíčových, tak budou schopni kontrolovat celé město. We also learned that when they went into schools, a také jsme zjistili, že když oslovovali školy, they were selecting children, že tam vybírali děti, to be trained, které měly být vycvičeny as future leaders, jako budoucí vůdci. Right. I decided something had to be done. Já jsem se rozhodl, že tedy něco by mělo být učiněno. And I initially became involved with UKIP, the UK Independence Party. A původně jsem tedy začal spolupracovat s britskou politickou stranou UKIP, britskou stranou nezávislosti. But very quickly, senior people in UKIP, ale velmi rychle ty představitelé čelní této strany UKIP told me that they couldn't support what I was doing, že nebudou schopni podporovat to, co já jsem dělal, because if I told people what I knew, že kdybych lidem řekl to, co jsem věděl, they would think I was mad, tak by si mysleli, že jsem šílený. And they would therefore think that the UK Independence Party was mad. A mohli by si i myslet, že tato strana politická nezávislosti je také šílená. I said to them that if we know the truth, we must tell the truth. A já jsem jim řekl, no, že pokud známe tu pravdu, tak ji musíme vyprávět. And from that time on, I have worked with other people to expose what is really happening. A od této chvíle jsem tedy začal pracovat i s dalšími lidmi, abych odhalil to, co se ve skutečnosti děje. I did try to stand for election as a member of parliament. Kandidoval jsem ve volbách do parlamentu. As an independent against corruption. Jako nezávislý proti korupci.
but I was not allowed to attend any meetings with other candidates. Ale nebylo mi umožněno se zúčastnit tedy meetingů s dalšími kandidáty. And the BBC, BBC, which I believe is a propaganda organization, o které si tedy myslím, že je to propagandistická organizace, gave me 6 seconds mi věnovala 6 vteřin, in order to describe what I knew about fraud and corruption. Abych mohl popsat to, co vím o podvodu a korupci. Happily, today I know that one of the most corrupt organizations in Britain Naštěstí tedy dnes vím, že jedna z těch nejvíce skorumpovaných organizací v Británii is the BBC, je právě BBC. and it also contains pedophiles. A navíc v ní pracují pedofilové. We started to produce a bigger newspaper. Tak jsme přistoupili k tomu vydávat větší trochu noviny. And this is produced with volunteers, nobody is paid. Které vydávají tedy dobrovolníci, nikdo z nich není placen. And we can only produce it with donations from the public. A můžeme to tedy vydávat jedině díky příspěvkům veřejnosti. I also started to give talks on what I knew was happening. Taky jsem začal přednášet o těchto věcech, které se dějí. And I have given over 300 talks now. A už jsem asi 300 takových přednášek pořádal. And I have discovered something very important. A objevil jsem něco velmi důležitého. And that is that when you tell the truth, a to je totiž, že když vyprávíte pravdu, people come to you for more information. Tak si lidé přijdou ještě pro více informací. And if I can be very positive here, pokud mohu být zde velice pozitivní, we only need the people that come to us. Tak my potřebujeme jen ty lidi, kteří přijdou za námi. We do not need the people who don't want to know. A nepotřebujeme ty lidi, kteří nechtějí vědět. So we learnt that common purpose Přišli jsme tady na to, že common purpose calls itself a charity, která se sama sebe tedy označuje jako charitativní organizaci, but is in fact a political organization, je ale ve své podstatě politická organizace, to select future leaders která vybírá budoucí kádry, who will function, who will operate kteří by potom fungovali in a government působili ve vládách, where people are appointed to positions not elected. Tam, kde jsou lidé jmenováni do nějakých politických pozic nevolení. Common purpose is overwhelmingly funded by public money. A common purpose je tedy z velké části dotovaná z veřejných zdrojů. And its whole operation is closely linked to European Union policy. A ta operace je velice úzce spjata s politikami Evropské unie. It has trained, to my estimation, about 80,000 adults and children in UK. Podle mého odhadu již prošlo tím výcvikem asi 80 000 dospělých i dětí v Velké Británii. And by the information we hold, we can prove that in many cities and in government, common purpose dictates policy. A můžeme dokázat na základě toho, co máme v ruce, že jak v jednotlivých městech, tak i ve vládě common purpose diktuje politiku. We can also prove that when we ask questions about common purpose of the government, a můžeme také dokázat, že když se ptáme na
vlády na common purpose, the government becomes frightened and they lie. tak se vláda zalekne a začne nám lhát. The most dangerous part of common purpose Jedna z těch, nebo nejvíce nebezpečná část common purpose is that they are using applied behavioral psychology je ta, že používají aplikovanou behaviorální psychologii to draw people into the network. Za účelem vtáhnutí tedy lidí do svých sítí. This is very sophisticated. To je velice rafinovaný způsob. And it means that you do not have a defense by being intelligent. You do not have a defense by holding a particular persuasion. Jo, že nepomůže to k obraně před jejich vlivem to, zdali je člověk inteligentní nebo má nějaké vlastní přesvědčení. It also means that some people are damaged by the application of the psychology. A znamená to také, že někteří lidé mohou být poškozeni tím působením těchto psychologických technik. And I have had a number of people brought to me who were ill. A já jsem zažil, že ke mně byli přivedeni mnozí lidé nemocní. Because of what had been done to their minds. Díky tomu, co bylo provedeno s jejich myslí. So I came to learn that in the UK we did not have a democracy. Takže jsem vlastně zjistil, že ve Spojeném království nemáme demokracii. We had something which was very close to a Soviet system. Měli jsme tam něco, co bylo velmi blízké sovětskému systému. One day I was given a book called the EU Collective. Jednoho dne mi někdo věnoval knihu, která se jmenovala Kolektiv Evropské unie. The book is a very good analysis of Russian and German politics since the Second World War. A ta kniha obsahuje velmi dobrou analýzu německé a ruské politiky od konce druhé světové války. The author is now dead. Autor knihy již nežije. But he explained very clearly and in great detail. Ale vysvětlil velice jasně a ve velkém detailu, that the plan was to install a communist system, Tedy velmi podrobně, že existoval plán vytvořit komunistický systém. By changing the face of communism. Tím, že se změní tvář komunismu into a Western and private enterprise friendly system. Změní se tvář komunismu v systém příznivý k západu a příznivý k soukromým korporacím. Což se stalo? In the book was a table, a framework. V té knize byl uveden rámec, ta tabulka. Written by a gentleman called Thomas Schumann. Kterou napsal pán jménem Thomas Schumann, who was a Soviet defector in the 1970s. Který byl uprchlík sovětský v 70. letech. And in his work he described a subversive plan. A v jeho práci tedy popsal tento subverzivní plán to destroy Western democracies. Rozvratný plán, jak zničit západní demokracii. By attacking every institution. Prostřednictvím útoku na každou instituci. The law was to be made unfair. Že zákon měl být nefér. And to victimize the victim. A oběti měly být viktimizovány, to znamená
naopak ještě trestány. Politics were to be made very confrontational. A politika měla být velmi konfrontační. And to focus on false values. A měla být zaměřena na falešné hodnoty. Education was to be dumbed down. A vzdělání mělo být utlumeno směrem dolů. The military were to be weakened. Ozbrojené síly měly být oslabeny. The health of a nation was to be destroyed by poor food and diet. Zdraví populace národa měla být podlomeno špatnými potravinami a jídelníčkem. As I read it, I realized I was living it. A když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že to prožívám. But I now understood how with common purpose. Ale díky tomu jsem pochopil, jakým způsobem s touto organizací Common Purpose this plan was being put into place. Byl tento plán naplňován Through the traditional system of government. Prostřednictvím toho tradičního systému vlády. Common purpose doesn't like me. Common Purpose mě nemá v oblibě. And they threatened to sue me. A vyhrožovali mi soudními procesem. But since I was telling the truth, I said go ahead. Ale protože jsem říkal pravdu, tak jsem jim řekl, tak mě žalujte. And nothing happened. A nic se nestalo. The most dangerous act of common purpose ten nejnebezpečnější čin Common Purpose has been to put into place a system byl ten, že byl implementován systém, where the British government ve kterém britská vláda will control the press and media. Kontroluje tisk a média. And in my talk this evening, I will describe how this was done in detail. A během tedy mé přednášky dnes večer popíšu, jakým způsobem, detailně popíšu, jakým způsobem toto bylo uskutečněno. But it was obvious to me that if we lose free press and media, we are in a very dangerous position. Ale bylo mi jasné, že jakmile ztratíme svobodný tisk a svobodná média, tak budeme ve velice nepříjemné situaci. Now we can be positive again. Ale nyní můžeme být zase pro změnu pozitivní. Because the solution to fighting this type of organization, protože řešení, jak tedy bojovat proti tomuto typu organizací, is very simple. Je velmi jednoduché. First, you must expose it. Za prvý, musí být odhaleny. And secondly, you must set up a similar network. A za druhé, musíte vytvořit podobnou síť. You fight networks with networks. Protože sítě, proti sítím bojujeme pomocí sítí. But the networks that we set up, ale sítě, které vytvoříme my, must not be structured. By neměly být strukturovány. There must be no control. Tam nesmí být kontrola. There must be no notes, no minutes. Nesmí být žádné záznamy. It must be done between people who are friends. A musí to být mezi lidmi, kteří jsou přátelé. And if it has no structure, a když to nemá strukturu žádnou, it is impossible to infiltrate. Tak je to... Nelze infiltrovat. Ano, tak to nelze infiltrovat. I am being serious. Ale myslím to vážně. When we produce the paper, když připravujeme ty noviny, it always gets printed. Tak vždycky jsou vytištěny. But we never know when. Ale my nikdy nevíme kdy. And we never know how. A my nikdy nevíme jak. And we work in organized chaos. A pracujeme v organizovaném chaosu. So for the intelligence services, tedy pro různé ty rozvědky, if they want to know what I will be doing next week, pokud by chtěli vědět, co budu dělat příští týden, it is very sad.
tak je to velmi smutné. But I don't know what I will be doing next week. Ale já nevím, co budu dělat příští týden. But whatever I do, Ale každopádně cokoliv budu dělat, it will advance our work against this system. Tak to bude podporovat naši práci proti tomuto systému. All we need to do To, co zapotřebí udělat, is tell 2 new people every day. Je říct si, sdělit tyto informace nejméně 2 lidem denně. And there is a story about grains of wheat on a chessboard. Jo, jestli znáte tu historku o těch zrnkách rýží na té šachovnici, This is true. tak to je pravda. So all we need to do is 2 people per day and it grows. Všechno, co potřebujeme, jsou tedy 2 lidé denně a poroste nám to. The other side is terrified of exposure. Jo, ta druhá strana se bojí zveřejnění. So we don't need violence. Takže my nepotřebujeme násilí. If we expose them, Jo, protože když je odhalíme, they are so frightened tak je tak vyděsíme, that their system breaks down. že se jejich systém rozpadne. They fight amongst each other. Oni totiž mezi sebou bojují, They betray each other. oni sebe navzájem zrazují. So there is a lot we can do simply by doing simple things with information and truth. Takže my můžeme dosáhnout mnoho jednoduše informacemi a pravdou. They want to break communities apart. Jo, oni chtějí rozložit společenství. And they want people to fight against each other. A chtějí sváry mezi lidmi vyvolávat. Of course, we are learning that they want the Muslim and Christian societies to fight each other. A samozřejmě, že se dozvídáme, že jejich plánem je také, aby muslimská společenství a křesťanská společenství proti sobě bojovala. But they also want blacks to fight whites. Ale také chtějí, aby černoši bojovali proti bělochům. Or Scottish people to fight English people. Nebo aby Skoti bojovali s Angličany. And what we need to do is bring people together. A co potřebujeme my dělat, je naopak lidi spojovat. And it doesn't matter what colour. A je jedno, jaké barvy. It doesn't matter what religion. Pleti, nebo jakého náboženství. Or none. Nebo žádného. If we do not do this, ale pokud bychom toto nedělali, in the camps, tak v těch táborech, and they are planning the camps now, a oni plánují tábory, in the camps, any colour, any religion is your friend. Jakákoliv barva pleti a jakékoliv náboženství je v těch táborech tvým přítelem. Explain that. Well, because if we don't work together now, we will end up in the camps. As in concentration camps. Yes. Takže ty tábory jsou míněny jako koncentrační tábory a pokud nebudeme proti tomuto bojovat nyní, tak tam skončíme všichni. If we fight on the streets, když budeme bojovat na ulici, then in Britain they will introduce the Civil Contingencies Act. Tak v Británii zavedou takzvaný civilní krizový plán. This is directly equivalent to Hitler's Enabling Act. Což je ekvivalent, je totožné s Hitlerovým plánem stavu výjimečného. Stane právo. It's also equivalent to the Patriot Act in America. Je to také ekvivalent toho zákona Patriot Act ve Spojených státech amerických. And something very important which Nathan has said. A něco velmi důležitého, co říkal již Nathan. By peaceful protest, mírovým protestem, we can withdraw our consent. Jim můžeme odebrat náš souhlas. We also know that the truth is spreading very quickly. My také víme, že pravda se šíří velmi rychle. So we are talking to many people throughout the world and we are contacted by many people throughout the world. Takže mluvíme s mnoha lidmi po celém světě a také jsme kontaktováni mnoha lidmi z celého světa.
And I believe that if we get all countries A já pevně věřím, že když získáme všechny země, to see how the plan is being put in place, a aby viděli, jakým způsobem se implementuje tento plán, and we expose it, a když ho odhalíme, we will be 85% of the way to solving the problem. tak už budeme mít 80% toho za sebou, jak tento problém vyřešit. I do not believe in conventional politics, Já nevěřím konvenční politice, because I believe that all of the mainstream parties are controlled in some way. protože věřím, že všechny politické strany toho středního proudu jsou již kontrolovány. And in Britain we already have election fraud. Nějakým způsobem. A v Británii se již dějí různé volební podvody. I think that there is much to be gained by having independent candidates. Myslím si, že lze mnoho získat nezávislými kandidáty. And of course, this system is much more difficult to control for the other side to control. A také je tento systém těch nezávislých kandidátů mnohem náročnější kontrolovat pro tu druhou stranu. But that does not mean to say I don't support smaller parties. To ale neznamená, že nepodporuju malé strany politické. Because anyone doing the right thing, Protože kdokoliv, kdo dělá tu správnou věc, is a friend for me. je pro mě přítelem. Yeah. And this is the important thing, we need to work together. A to je ta důležitá věc, na které musíme všichni společně pracovat. I have said before, when people have asked me, I have said before, when people ask me, what do these people want? Když jsem byl tázán lidmi, co chtějí ti lidé zlí, My simple reply is they want to kill us. moje jednoduchá odpověď byla, že nás chtějí zabít. That may be this year, Možná ne tento rok, or it may be the next generation. a nebo to může být možná už tento rok, anebo možná příští generace. So there's some urgency to the situation. Takže je tady určitá naléhavost té situace. But I believe if we tell the truth and we understand how they are operating, Ale věřím, že když budeme hovořit pravdu a pochopíme, jak oni fungují, and we expose it, a odhalíme je, we can defeat them. a můžeme je porazit. And I wouldn't be here today A nebyl bych tady dnes, if I didn't believe that. kdybych tomu nevěřil. Thank you. Děkuji.